Takže teď já. Teď mi dává Štěpka, ne? Já? Tak já dávám. No, tak Štěpko, máš papíra trošku? Já dám tobě úkolíš, dá. Počkej chvilku. Do 7 sekund musíš napsat své jméno pospátku. No, Víš. Jenom jsem takhle. Mám to tak, že pospátku a Štěpka. Vzadu, víš to? Já vím. Ale já to potřebuji takhle. Ne, víš, že jo, no. Tak, já už nemám úkoly, já jsem si něco vymyslela. Mám něco vymyslet zatím. Když teď dávám já a dávám pro... No. Dávám pro Štěpku. Lacko, musíš to stopovat. Já ti to ještě stopuji. Tak. A říkám ti, Štěpko, najdi zde něco, co je celé oranžové. Tady nic není. Ale je. Já nemám nic oranžovýho. Ale je tady něco třeba, já to vidím. No a já to měl. Sakra. Tak něco, co já vidím. A mám boty. Tohle to není oranžový. Víš, že mám tamhle oranžový boty. Ale to ty nevidíš, no já mám, že tady tak se mi teď luk. Štěpka. Ne, to jo. No. Pro koho? Pro obě. No. Do 7 sekund se 7x otoč a nakresli smajlíka. Já nevím, proč jsem se zatočila. Málokrát. Počkej, ale ty jsi se točila asi 3x. No, já jsem měla. To je jedno. Já jsem měla být a ty už jsi šla. Fakt, to je jedno, já jsem ty nějaké. A teď já. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mají smajlík a jenom tuškou. Takže teď Lucka, ty. Trošku postižený. Teď komu dává? Já? No. Kačce? No. Počkej, já musím dát si tušku a papír. Taky. A do 7 sekund nakresli jednorožce. To už kreslí. Tak to si selhala. Počkej. No já bych to. Když musíš... Když musíte nakreslit celý tělo, tak to není moc jednoduchý. No, spočíla hlava. Tak to se nezakla. Takže teď já. Cože teď? Teď to pro Lucku. Pro mě? Jo, kde máš skleničku? Jo. Ne, můžu to brát do umyvadla. Ne, já to chci ještě pít. Tak dělej. Já bych šel nalít vodu. Tak běž vylejt. Takže, Lucko, dávám ti úkol. A kde máš ty sklenička? Aby ses napila vody! Ale já nevím, kde jsi tu skleničku. Tak běž. Já už si dělala. Stop, ještě. Jo, stihla to, vezeme. Jo, stihla to. Stihla. Tak jdem. Tak, počkej, takže třeba teďko... 7. Lucce. Je, to jsem dokonala. Ne, podrž to. Lucce. Do 7 sekund... Luci. Do 7 sekund udělej stojku. Stojku? Ale já nevím, co to... Vy to nestopuješ! Ale já se to nestopovat. Ne, to nedělá mě, to je nefé. No, takže teď... Kdo? Teď Lucka. Jo. Ty jsi blbá, že jste nezapadala. Já mám úkol pro vás obě a musíte říct... musíte říct, jaký mám číslo skříňky. 290, 293, 291. Ach jo, teda myslím. Takže tak já. Tak. Takže, teď to bude jenom pro Štěpku. Prostě musíte to stopnout. Takže, jo, tady najdi ponožku. Ale jako? Ponožku. Prostě jakoukoliv. Ale ne, jakože tady někde. Ale já nevím, kde má ponožky. Víte, tak to se... Takže teď... Tak já. Štěpka. Ale to je asi taky stojku. Počkej, já už ale ne. Ale ne. Já chci taky stojku. Pro kačku. No. Kačka, hej, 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 hej.
do 7 sekund se 10krát otoč ve směru hodinových ručiček. Jo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ne, to nejde. Ty jsi měla 9. No. A. No říká teď. A. Teď ty. Jo? Luzka. Jo. Já mám zase pro obě. Když to cvrtnu. Jít na Lučinu. Jo, počkej, já to, ale já si vaši musím napsat jeden no, úkol nějaký. Jsem držala minutu. Do 7 sekund musíte sníst tenhle chleba. Počkej! No. A musíš to rozkusit. Aha. A já si tam taky. Tak to asi dostaneš do pořádku. 5krát. Takto se už dá jednou zvedně tatínku. Já nejsem vidět. Hm. Tak, takže pokračujeme. Vypla se nám kamera. Ano. Tak takže... Teď kdo skončil? Já jsem teďka... Já jsem z toho, protože tam bylo to zvedně činku. Jo, a tak... Kačka? No. Do 7 sekund vyjmenuj rodinu Simpsonových. Homer, Bart, Lisa, Maggie, Marge. Ano, ona si to zapomněla. Já neznám Simpsonový, takže kdybyste to dala mě, tak bych ti to neřekla. Jako znám, ale nevím. Luci, pro koho to bude? Co? Máš ještě úkoly? Ne. Já řeknu, že mě ještě dala, to stihnu. Ale teď už to víš. Dobro. Tak zkus to. Marge, Homer, Lisa, Maggie, Bart. No, tak vidíš. No, že předtím tady jiný. No. To bys, kdybys to dala, tak bys to od mě tak o sekundu. Takže to kdo to spíš? Já ale nevím, co ukrám. Myslím, co musím vyslet. Jo, ještě pro Lucku mám jedno. Jo? Jo, ok. Říkej. Do 7 sekund. Vyjmenuj alespoň 2 divy světa. Jaký divy světa? Pyramidy. Co? Ty neznáš 7 divů světa? Ne. Ne. Já taky ne. Co to je? Nějaké divy světa. Tak například, já neznám alespoň... Hlavu mi tady prdlo to sklíčku. Je to mám někde do galerii. Je tady na postanem? Ne. Takže? A pro obě nebo jen pro Štěpko? Ne, jenom pro Štěpko. Takže Štěpko, udělej stojku na předlaktí. Co? Aspoň to zkus. To je jednoduchý. Čekej, já to nehodím. Na předlaktí. Ne, nesmíš úplně, ale... A takhle. Myslí... Jo, dobrý. Au, kolik bylo. Jo, dobrý. Jo, ještě jednou mám papačku. A to potřebuješ telefon. Stopni to ty 7 sekund, ten můj je v tomhle lepší. No, já jsem tak, tak. Co, já to mám stopnout? Počkej chvilku. Ještě ne, ale musíš to 7 sekund, máš tam? No. Máš tam sekundy, jo, máš. Začít. A na to, ještě... 10 sekund. Počkej. Nahoď krátký blok, tu tím to zapneš. To nejde. Jenom takže jen... ahoj, já jsem tam to novina a dneska tak jsem u Štěpky na návštěvě. Teda u Lucky, ne u Štěpky. U Lucky. Jo, dobrý, je to tam. Tak ukážem to. Dobrý. Ach jo. Já vím, je to strašný, ale ono to není moc lehký, takže... Tak, super. Teď ještě někdo má něco? Ne. Tak už to ukončíme. Tak asi jo. Takže těma bych to ukončila, je to strašně dlouhý tohleto video. Několikrát přesekaný, takže to musím upravit celý. Ale to nevadí, já si s tím pohraju. Pluj to takže... na Instagramu! Počkej. To není vidět, tak to je jedno. Ne, to není vidět. Hej, nevím, natolí! Nedržo. Tak, takže tím bych se vám... A na muziku se jmenuji stejně. Takže tím bych chtěla tohle video ukončit. Mějte se krásně a u dalšího videa. Čau.